Madam, tančíte jako ďábel. Vy tomu říkáte tanec, pane? A co zítra? Nepůjdeš pro kapry? Že bych tě hodil do Vltavy? Byl to nádherný večer. Sešli jsme se v 7, rozloučili po půlnoci a do 3 do rána si psali SMSky. Ve snu by mě nenapadlo, že tohle se může stát i mně. Když říkám, že to do termínu nestihnu... Hele, Libore, já ještě nemám ani název. No, to byla největší chyba. Tak se nezblázním, zaplatím penále. Nápady došly, no. Živé Mikuši. Živé Aštia. Živé Lví Ekvíkou mesáž. Avez-vous parlé de ce film? Nous en avons parlé hier. Neptala jsem se, o čem jsme mluvili včera. Procvičujeme vyjádření děje, který nastane v nejbližší době. Jedličková. To je od jednoho kluka z C-čka. Ale včera jsme si řekli, kdo nevypne mobil. Ale to nejde, paní profesorko. No tak. Ty mém. Miluješ mě? Jestli ne, skáču do Vltavy. Na tom není nic k smíchu. Jenom to, že vaše vyznání lásky se smrsklo do zkratek SMS. Vy byste už neuměli napsat ani milostný dopis. Ukaž. Ty vole, to snad není možné. Vyzvedni čistírnu a naškrab brambory. Budu tě učit francouzštinu v pelíšku. Ale nevím, jak se řekne pelíšek. Takže si to shrneme. Kdo bude mít zapnutý mobil? Nepřekládá, ale uklízí v kabinetu. Ale paní profesorko, půva mobilu je okamžitý feeling. Pípání SMSky znamená, jsem s tebou. Ale to vaše generace vůbec nezná. Je to nádherné, když vám každý den přilítne malý pozdrav. Pusu na dobrý den, lásko. Nová koncepce maturit by se v podstatě mohla jevit jako nešvodný výmysl ministerstva. Kdyby ovšem... Pane kolego, pokud máte nějakou poznámku k věci, nenechávejte si ji pro sebe. Nebo nám ji přečte paní profesorka? No tak ven s tím, Heleno. Mobily snad vypínáme, ne? Jsi to. Promiňte. Vy jste snad horší než ty děti. Máš chvilku čas? No nemám. Ale na tebe vždycky. Kde jsi? Seznámili jsme se před 9 měsíci při porodu. Samozřejmě jsem nerodila já, ale moje snacha. Jedeš? Dýchej, dýchej! Ulev si! Au, jak dýchám! Tak si? Čekáme už 20 minut! Ten debil to nemůže najít! Ten den se změnil můj život. Kdy začaly stavit? Přilítla jsem ze školy. Syn je v Brně. A slyšela jsem Belu stoupen. Belo! No tak. Ježišmarja, doktore, píchněte jí něco. Mě je zle, jenom to slyším. Držte se, Bela. Za pár minut jsme v nemocnici. Peď, zastav! Budu zvracet! Jeď! Člápni na to! Aby ten prosto jedná čas, 14:13 rodíme. Cože? Pivoňková rodí? Zavři! To je na prosto 30. Co se to tam děje? Uvolněte se, Belo. Netlačte. Pivoňkově 130, slyšíš mě? Co je s Pivoňkovou? Rodí? 130 slyší, Pivoňková zvrací. Adame, už to nestihneš. A co ještě někde na dálnici nevybouráš? A co pacient na dialýzu? Ten jediný je OK. No nebo že to nám ještě scházelo. Prdelka. Konec pánevní?
To taky může skončit císařem. Nemám volat porodnici? No to je úžasný nápad. Chci tady mít anesteziologa, inkubátor, stabilizátor, kleště. My nemáme, teda jenom hasák. A teď se modli, ať se nám nezamotá pupečník. Dítě vůbec nekřičelo, bylo úplně modrý. Nakonec to dobře dopadlo. Všichni jsme to přežili. Za to doktor byl úplně vyřízený. Nedáte si trochu vody, doktore? Takovou krásnou prdelku už nechci vidět ani ve zlým snu. Myslíte Belu? Ne, to bych si nedovolil. Doufám, že když je maminka Bela, bude ten malej aspoň Sebastián. Nebude, určitě ne. Tak se totiž jmenuje můj první vnouček. Tohle bude Maximilián. Dejte mi tyhle. Kolik? Všechny. Prosím. Děkuji. Postarejte se mi o Maxíka. Začalo to tak krásně a tak nevinně. Statečný človíček. Je to se mnou vydržel. Dali jsme si první schůzku. Za 3 týdny jsme zašli na oběd. V květnu na večeři. No taky bych ti rád něco řekl. No, klidně mi to řekni. Já jsem tak trochu ženatý. Já jsem tak trochu rozvedena. A teprve před Vánoci jsme se zblížili úplně. Víš, kým jsem dneska potkala tvojí mámu? Představ si, že kupovala kapry a že s ní ten doktor. Jaký doktor? No ten ze záchranky. Ten kreten, co nám málem přiškrtil Maxíka. Víď, Maxíku. Broučku. Jdeme, no už jdeme. Ty to neslyšíš? Zvedni to. Mě už Helena volala. Máme na štědrý večer přijít nejvíc po pátě. Myslím tě, proč by máma nemohla potkat nikoho známého? Za vším hned něco vidíš. Moje sestra bydlela s dětmi u mámy. Bylo to už pár let, co ztratila manžela a z Vánoc byla vždycky hodně nervózní. Snaží se otevřít. Matěj, šup. Dído, oblíkej se. No tak. A Matěj tátovi na hrob nepůjde. Peto, znáš nějaký rým na duch? Buh, buh, buh. Mami, prosím tě, že se s tím zdržuješ. To když bude pumpa zamrzlá. Ale teď je obleva. Znáším se jak duch. Teto, prosím tě. Líbáš jako Bůh? Jo! Komu to pořád píšeš? Všem. Vánoční přání. Adam mě naučil, jak odesílat zprávu víc lidem najednou. Pro Krista, pána, normální člověk si na noc mobil vypne. No promiň.
jsi se mnou, i když tu nejsi. Jsi taky? Držíš mě v náručí, lásko. Líbáš jako... jako... Ty blbáku, víš, co se stalo? Nemáš si přát s nějakým frajerem o půlnoci. Co je ti do toho? Jsme rozvedeny. Do ryti. Jsi se mnou, i když tu nejsi. Držíš mě v náručí. Jsi se mnou, i když tu nejsi. Držíš mě v náručí. Lásko. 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 Líbáš jako Bůh? Ne, že bych ti chtěl radit, ale mobil neudusíš. Blbec. Dneska máme natáčení do 6. A jestli se s tím režisér nebude moc patlat, tak budu v 7 doma. Ale snad aspoň stihneš vzít Bastíka do školky. No to nestihnu. Zvoní ti mobil. Haló? Hele, na svátky dáme děti Heleně a vyrazíme si na věžky. Můžu. Teď si potřebuješ odpočinout. Čau. Ježišmarja. Haló, Altmanová. Haló? Tam se nikdo nehlásí? No, vlastně nějaký omyl. Ahoj. Prosím tě, říkal jsem ti, nevolej mi domů večer, ale ani ráno. Adame, prosím tě. Co seš ty, mami? Víš, jak jsi mě učil, že si můžu navolit na jeden vzkaz více příjemců, tak to dostanou všichni? No, určitě, to se spolehni. Představ si, co se mi stalo. Měla jsem rozepsaný vánoční přání a... A tvoje SMSka mi spravila náladu. No snad si nemyslíš, že já bych psala někomu do mobilu takový blbiny. A komu pak asi patřili? Šli jsme na hřbitov a Matěj chtěl poradit Rým. Ale to je fuk. A opravdu líbá jako Bůh? Cílám rád a je to na mě, doufám znát. Cílám rád, že chtěl bych trochu štěstí. Chtěla bych se vám omluvit. Ta SMS-ka mi nějak ulitla, nezlobte se. Já se vůbec nezlobím. Jenže tu vaši SMS-ku si se zájmem přečetla moje žena. Víte, co udělala? Okamžitě mě probudila a kolegové, to byl malér, trvala na tom, že jí to musím předvést. Oje, kecal. Helenko, ukaž nám, jaký to je. No ne, já bych to zařadil do výuky. Sklonky šťastka. Priatelia, priatelia, veselé Vianoce. A před Silvestrem vám zase něco pošlu, jo? A kdy se mi tré? Jeden malej ošklivej chlupatý, to jsem já. Vánoční večírek se moc nevyvedl, ale Štědrý večer bude nádherný. Zná Adam heslo. Jaký heslo? Bude to jako vždycky, až se zhasne. Hele, zvoneček, abys ho náhodou zase někde nehledal. Jste nebyli rozvedený, tak se tolik nesnažil. Nejspíš se ta jeho třicítka ho netroufla vzít domů. Nechceš si vzít radši štafle? Nerád, a radši zhasni. Zhasni! On je snad padlej na hlavu. Říkala jsem ti, že tma je pro Adama znamení, aby přišel s dětma. Ahoj. Hele, dělejte, ty děti jsou netrpělivé. Připomněla si Bastíkovi, aby neříkal Alžbětě babičko? Nebo zas bude zkažený večer? Proč by měl říkat babičko, když je to jeho prababička? Ahoj, mami. Hele, šťastný a veselý. Tak pojď. Karle, hlavně prosím tě nezapomeň, že Adam bude čekat, až se zasne. Nejsem dement. Vy to tu dneska máte jako v elektrárně.
Ježíška! Nemůžou být chvíli normální. Dej, taky jsi věřil na Ježíška. No, do sedmi, vole. Ale 2 roky jsem měl podezření. Nikam, nikam, stojte! Nejde to nahodit. Tak, Svíčka? Neboj, ty dárky budou pod stromečkem. Taky nevříkal, že nedostanu od Bucha autodrahu, protože jsem ráno řekl spoustý slovo. Prdel! Ježíš. Co na mě tak vejráte? Mám infarkt. No, ale papány, jo? A jestli pak děti víte, jak to bylo s Ježíškem? Ježíšek se narodil na slamě a přišli k němu 3 králové. A jeden z nich se jmenoval Karel IV. No, výborně. Ale nebyl to Karel IV? Byl, já to vím. Brzně nehovej. To víš, že byl. Ty jsi chytrý chlapeček. Je to úplně jedno. No není to jedno. Byl to Karel IV, protože postavil most. Bastíku, Karel IV sice postavil most. Sebastiáne, nedej se, mně se to fakt líbí. Pokračuj. Tatínek nemá fantazii. A děda by něco výchovného nedodal. Myslím na tebe. Pane Bože, to je nadělení. Snad to není láska. 101 pro 130, čas 18.57. 130 na příjmu. Adresa na přelomu 232, muž 53 let. Upadl do bezvědomí. A si dostal pod stromeček po 10. bačkory. Nekecej a naskoč. Teda to je krása, vidím. Tichá noc, svátá noc, já lalít v bláhý klid. Hvězdy při svitu u jeslí blí. A? Hvězdy při svitu u jeslí blí. V níž má kdybych byla dneska večer s dětma sama, já bych to nezvládla. Ale no tak. Jsi hodná, že jsi nás nenechala sami. Ale no tak. Jak jsi daleko s tím novým románem? Je v koši, Alžběto. Chce to svěží nápad. Chce to. Píď, já si mám úplně do polštáře. To nevadí, babi, tak to vysajem. Můžu ti dneska večer říkat babo abo? Čupi, ani se srandy. Ano, je to láska. Máme šťastné a veselé Vánoce. Alžběto, je ti něco? Nic, chlapče. Jenom kdybys mi dovolil pokleknout. Tváří v tvář věčnosti mám podezření, že příští život se nekoná, a co není teď, už nikdy nebude. Ano. Cože? Teď?
Ne, nejsem zaskočená. Ne, ne, samozřejmě. Budu tam. Tak co, jedem? Co jsi ale nemyslel vážně, že ne? Máš přece prázdniny, nebo ne? A co ty? My jsme si dali se ženou manželský prázdniny. Není to špatný nápad? No to je úplně šílený nápad. Silvestr v Paříži. A co až tvoje manželské prázdniny skončí? Po 15 letech to jsou permanentní prázdniny. No, rodiče si taky dali pauzu. Máma odjela do Prahy a nechala mě tátovi v Bratislavě. Zůstala jsem tam 7 let. Naše manželství funguje. Víš, já mám úžasně tolerantní ženu. Navíc máme spolu domluvu, že si každý může dělat, co chce. No, jinak by to ani nešlo. Ten Bůh zabral! Vicky jde se mnou do kina. Ahoj! Byla jsem u kartářky. Tohle máš na tlak. A víš, co mi řekla? Neměli šaračici, tak jsem ti koupila za ječici. Že konečně potkám velkou lásku. A neblbni, babi. To se jen tak říká. Nesmíš na všechno naletět. Jsi už velká holka. Díďo, díďo, nechci toho. Už máš taky úkol. Kristýno. Ahoj. Postaráš se o mámu na Silvestra? Takže to klaplo. Jo. Pozor, ty to vyhledeš. Můžu si dát taky. Tak holky, chtěla bych vám něco říct. Ráda bych vám přivedla ukázat Arnošta. Jestli mi ho jako rodina schválíte. Chodíme spolu už půl roku na Anglinu. Ale mami! Já jsem s životem neskončila. Já ne. Co koukáš, Kristýno, jako vejr? To víš, mami, ty jsi ve věku, kdy jsi zase volná. Ale vdova se třema závazkama, jako jsem já, to by chlap musel být sebevrah nebo idiot. Vždycky uděláme háčí. Tak vysvětlíš mi, kdo je Emma? Ty se s ní znáš? Já žádnou Emu neznám. Takže mi neřekneš, kdo to je. No, to ti neřeknu, když žádnou neznám. Ale tak když jí píšeš přání k Vánocům, tak to musí být někdo blízkej. Prosím tě, já ti nebudu nic vysvětlovat. Vánoční přání přece můžu poslat komu chci, ne? Nedělej ze mě idiota. Kdo to je? Hele, víš co? Co kdybys radši místo toho výslechu vzala Bastíka a šla koupit něco k jídlu? Prosím tě, Bela, uklidni se. To se vysvětlí. Je to určitě nedorozumění. Ale žádný nedorozumění, prosím tě. Teď já mám důkazy. Jsem mu našla v poště maily. Vrať se! Já tě přečtu. Ne, prosím tě, já nechci, abys mi četla maily. A už vůbec ne do telefonu. No, teď mě poslal pro večeři. A víš proč? Aby si mohl v klidu smazat poštu. Jenomže to má smůlu. Protože já jsem si je vytiskla. Všechny. Že jsi byla nevěrný, je od tebe nezodpovědný a hnusný. Ale že si necháváš maily v poště, to seš úplnej debil. Jestli se mezi vámi něco stane. No, je to ještě horší. Bela mi vyhrožuje, že pojede do Plzně. Chce se s ní sejít. No to nesmíš vůbec připustit. Vezmi si pohodlný boty. Vylezeme na Eiffelku. Moc se těším. Ty si někam balíš? Chci dát obnošený šatstvo Holfovi. Holfovi z Horní Chalupy? Co si k nám chodí na trávu pro svoji kozu? No promiň. Ještě mě bude kontrolovat vlastní syn. A co když Bela do té Plzně fakt pojede? Ježíš Maria, do jaký Plzně? Mami, ty mě vůbec neposloucháš. Emma bydlí v Plzni. No a co? Bela ji nemůže najít, když nezná adresu. Plzeň má 200 000 obyvatel. Teda, mami, ty máš nervy. Jako bych dělal průšvihy každý týden. Neměl jsi zůstávat na mateřský dovolený.
Prosím tě, teď nemůžu. Plzeň má 200 tisíc obyvatel. Na mateřský dovolený? Za 5 minut. Vydrž. Nevydržím. Přeletím Vltavu. Musím ti dát letenku a posu. Dneska to nestihnu. Sejdeme se až ráno na letišti. Tady je František a Bohunka. Zanechte prosím vzkaz. Ahoj, fanoušku, kde pak se mi touláš? Ahoj, Bohunko, ahoj. Jo, neboj, všechno zvládám, to víš, že jo, žehlím. Ne, měl jsem službu. Ne, neboj, nekouřím. Jo, vím, škodí to zdraví. Jo. Jo, Betlem je taky v pořádku, akorát se ztratil kozlík. Jaspera Sheila taky pozdravuju. Tak jo, užij si to. Jo, počkej, Bohunko, vrátíš se 3. nebo 4. Dobře, tak jo. Ahoj, taky na tebe myslím. Ahoj, pusu. Ahoj. Mami? Heleno, neznáš nějakýho dobrýho urologa? Arnoš totiž potřebuje na vyšetření, má takový častý nucení. Promiň, mami, ale čurání až po novým roce, jo? Tak pa. Ale mami, prosím tě, vezmeš si kluky s sebou? To teda bohužel, prosím na chalupu tě. Nejedu. Jak to, mami? Počkej, ale co budu dělat? No to já nevím. Vezmi děti do zoo nebo k tátovi na smržovku. Mně je to jedno. Táta už je zase na naší chalupě? No promiň, je to především jeho chalupa. Prosím tě, nešil. Nějak se to vysvětlí. Nevysvětlí. Dala se v noci, nevrátila domů. Co, holky, dobrý? No hele, Sheila a Jasper jsou z nich nadšený. Jenom ty večeře, to je děs. Jo? Bradley se vrtá v jídle, Jerry zase v nose, no mě ti svrběla ruka. Ale měl bys si vidět ten nádherný barák. Táhne tam jak ve stodole. Co je? Já jsem tady autem. Ale bambulko, já mám přece auto v parkingu. Hele, ty se stydíš jezdit s tím křápem, co? To pan není žádný křáp, dal jsem mu nový obutí. Jo. No, není ti nic, nejsi nastydlej? Ne, nějak mi to nedochází. Aha, mě ten měsíc bez tebe taky připadal jako věčný. Česky pár slov. Třeba bagr nebo Ježíšek, a víš, jak to vyslovujou? Bougr a Ježíšou. Nejedu nikam. Promiň, lásko. Pusu. Poslední místo pro cestující do Paříže. Tak pojď, stejskala jsem po tobě. Oni jsou ty Angláni takový nudný eskimáci. Dostavte se urychleně k východu G8. Arnošče, tě bude líbit, je to doktor práv. Ten, co s ním chodíš na anglinu? Ale ne, ona na anglinu nechodí. Holkám jsem jenom tak kecala, aby si ze mě neutahovali, no. Chápeš?
Já mám ráda velkou rodinu. Nevíš, co je s Helenou? Je jako přešla na zem. To teda Abo nemá nejmenší tušení. Helko! Tady se jednou někdo přerazí. Nemůžeš to nechat spravit. Víš, že tohle nejde spravit. Nikdy neříkej, že něco nejde, protože se určitě najde nějaký blbec, který neví, že to nejde, a udělá to. Od tebe to vážně svědí. Chceš? Pro štěstí? Na blbý fóry. To jsi mistr světa. Zaplať pán Bůh, že je po svátcích. Nejdřív jsem měla zlost na něj, pak na sebe. Adam měl malér a já myslela sobecky na to, jak si budeme užívat v Paříži. S Františkem to skončilo. Všechno. Na obratu. Jo, tak se jmenuje ulice. Pak někde za továrnou odbočit doleva. Upřesňuju, ne doleva, ale doprava. Ne, moment, zpět. Ne do kopce, ale kolem továrny prudce dolů. No, to by tady nějaká továrna musela být. No, policie to taky nemůže najít. To mi ohromně zvedlo náladu. Upřesňuju, není to továrna, ale starý tovární komín. Prosím tě, nevíš, proč František nedostal volno o Vánocích? Cože? Kdože je opuchlý? On už je po smrti. Ale má napracovaných nejvíc hodin přes čas. Ty rybáři jsou buď rozrušený, nebo úplně zfetovaný. Zacpěte mu nos a nepřestávejte dýchat z úst do úst. No to je chud. Oblizovat tuto pence. Tebe je na záchranku škoda. Upřesňuju, není tam komín. Ten odstřelili před měsícem. Co mluvíš? Hele, Milunko. Vyprdně se na komín a radši mi prozrať. Jedu k infarktu, bezvědomí nebo ohledávat mrtvolu. Situace, pane doktore, není zrovna přehledná. Muž 48 nahodil udici, chytil na háček kabát a vytáhl utopence. Dostal šok a upadl do bezvědomí. Mrtvolu vytáhli policajti. No už byla opuchlá, to dá rozum, babulko. 130 prosto 1. Muž, věk 48... Už je při vědomí. Podezření na infarkt. Končím. A co tam mrtvola, doktore? Máme si ji zapsat do úlovkový a listu. Děvčata jsou prej v nějaký bohatý rodině. Pane, jo, to je pro mě. No, tak klidně bych jim v Londýně mohla zaplatit Oxford School. Ale jako oper dostanou školu života. Jsi to stejně udělala ze všech nejlíp, že si odsud včas odešla. Včera to byl horor, 3 bouračky a 1 přitopený dítě. Ty tady budeš čekat? No. František se nevrátí dřív jak za 2 hodiny. To nevadí. Než Franta ohlodá mrtvolu, tak si zatím udělám DPH. Nechci, aby se bambulka trmácela autobusem, víš? Viděla jsi, že je ženatý. Říká mi, že mají volný manželství. Že si může dělat, co chce. Prosím tě, každý chlap takhle kecá. Jaká je? Jak vypadá? Nevím. Byla jsem úplně v šoku a navíc do tváře jsem ji vůbec neviděla. Dáme si vaječník. Kašli na Paříž. Kašlu. Ale on se mi od té doby vůbec neozval. Čo bolí, to prebolí. Už to skrývá tvár. Dvaja blázni na mori, niekto nám veslo vzal. Čom sa láme na poli, keď topíš sa vieš. Čo bolí, to prebolí. Čo bolí, to prebolí. Odplej si k ní, nezasílaj. Čo hodí? Mami, přeskočila si stránku a tohle je Santa Claus a žádnej mrazík. Prosím tě, ty ani nevíš, jak vypadá Santa Claus. To teda vím, to je prezident celý Prahy. Co to tady za
ráno po přestávce. Přejete si něco? Teď máme chemii. Aha. Promiňte. Promiňte. A vezmeš si svýho medvídka? Toho plešatýho. Ne, plešatýho. Plyšovýho. Ty se s nám narodil na blbinky, viď? Pusinku, na hezké sny. Ty jsi tak pěkný tatínek. Hele, je to sice tvůj milovaný tatínek, ale moc si na něj nezvykej. Protože nás možná opustí. Přestaň takhle hloupě žertovat. My už jenom tak škádlíme. Ale Adam mi slíbil, že? Jo, odprosil na koleno. Jo, prosím tě, nezapomeň dát kapičky do nás. Viděl jsem zase tátu s tou svojí starou třicítkou. Starou třicítkou? Ale neměl bych to říct mámě. Proč bys jí to říkala, když jsou rozvedený? No a mě to štve. Táta pořád před ní hraje, že nikoho nemá. Nezdržujte se. A už si pamatuj, Adame. S kým se schází tvůj táta, mě vůbec nezajímá. Vidíš? Nemůžu se dočkat, až mu skolaudujou byt a až se odstěhuje. Dobrý večer, dobrý večer. Jsme tu znovu s naším pořadem. Sejdeme se všichni v posteli. A náš dnešní host nám poradí, jak si vybrat partnerku. Prosím. Nepovídejte. Samozřejmě. Všichni děláme stejné chyby. Třeba vám matka něco vyčítala. A vy budete mít tendenci vybírat si vyčítavý holky. No, ale nemůžu přece za to, že se mi líbí stejný typ žen. A právě to je ta chyba. No dobře, tak já někam přijdu a uvidím tři hezký ženský a řeknu si, tu bych chtěl a tuhle taky. Pak uvidím šeretku, která se mi nelíbí, čapnu ji a řeknu, jdeme na radnici. Přesně tak. Pane doktore, vy mě radíte, abych si vybíral druhou ligu? Lepší je nemít žádnou krasavici a být šťastný. No jo, ale kde máte záruku, že vám ta vaše ochechule nebude vyčítat třeba ty vaše pozdní příchody? No rozhodně je to méně pravděpodobné. Mně tohle problém nedělá. To já přijdu domů a žena řekne, děkuju, že jsi přišel. Babec. Naložila jsem bažanta, spočítala vejplaty, dala příkazy do banky a ty nastřelovací hřebíky už jsem ti nestihla dovíst, no tak promiň. Táta dělá ubytování pro slepice. Jak si někdy zlatinko říkám, jak jsme tohleto všechno dokázali. Jak to, že jsi včera nespal v ložnici? Proč tak si s bambulkou ustal tady? Budím se, když je měsíc úplně kolem. A skřípeš zubem. No tak přestěhujeme ložnici? Ne, nic se mění. Tak jo, já zítra zavezu tátovi pletivo na králíky. Cestou se stavím u kaderový pro plesovou roubu. Hele, neměla bych jít na solárko? A co kdybychom napsali holkám, kdy přijedeme do Londýna? Na ples? Bingo. A že tady už týden mluvím o rybářském plese, to jsi nevšim? Počkej, kam jdeš? Sheila? A Jasper taky? Hle, ale to je vodík moc hezky, že vás vezmou sebou na Kanáry. Aha, až na Velikonoce. Hele, vy jste volali tátovi, kdy přiletím? Jo, nevolali. Ne, v pořádku, když jsme se tak domluvili. No, to víš, jo. I can think of younger days when I lived for my life. Was everything a man could want to do. I could never see tomorrow. Haló, kdo volá? Po
Podívej se, kam mi to složili! Vy zasypali horníci kamení! A tak se nám to měli označit. Dobrý den, já bych prosila informaci, jméno a adresu účastníka 7399. Ne, já nejsem soukromá osoba, my jsme detektivní kancelář. A ty přes časy nám zaplatíš. Na to ti sere bílej tesák. I can think of younger days. Je ti fajn? Lepší to bejt nemůže. Na co myslíš? Na jeden film. Jak se jmenoval? Rozvod. Po italsku. Po italsku? Tak to jsem určitě neviděla. Tohle je telefonní budka, ze který jsme začínali podnikat. Vzpomínáš si? Jo, všecko si pamatuju. Pojď. Něco ti ukážu. Co? Pojď. Mám překvapení. Koupila jsem ho novej ve slevě. Hagr? No. A kde je ten starý? Bingo, ty jsi si nevšimnul, že jsme nikdy doma žádnej bagr neměli? Karel donekonečna odkládal porozvodové vyrovnání. Ale mě to bylo jedno. František nevolal, nepsal. Slehla se po něm zem. Už jsem přestala doufat, že se ještě někdy setkáme. Snad nejdu pozdě. Ne, já tu byla dřív. Tak, a to bude za vaším manželstvím definitivní tečka. Nepoznal jsem tak velkorysého člověka, jako je váš manžel. Tu chalupu jsem mu musel doslova vnutit. Skoro mám pocit, jako by si myslel, že se stejně k sobě vrátíte. Plonkový období. Co ty klíče? Tak já nevím. Promiňte. Matonku a jídelní lístek. Ahoj. Ahoj. Já tu nejsem sama. Pojď, představím tě. Je to můj právník. Promiňte. Nic se nestalo. Začali jsme se scházet znovu a bylo to ještě krásnější. Love is in the air, everywhere I look around. Co se ti stalo? Netušila jsem, že tohle ještě možný. Ráno vstanu a těším se na celý den. To tě tak rozšouplo naše majetkové vyrovnání? Haló, haló, kdo tak to volá? Mám dobrý zprávy. Viktor zase na pár dní mizí a dal mi klíče od ateliéru. Ty máš ale starosti v právě poledne. Beru. Co? Mám chuť na nový objevy. Těším se jako velký kluk, protože ty se umí těšit víc než malí kluci. Myslím na tebe. Samozřejmě ne celý den. Ale celý den jsem veselá a nabitá energií. Tak o co jsem přišla? O nic. Jenom ta nová pacientka nechce jít na operaci s dělohou. Ale vždyť minule chtěla. Ale to si pleteš. To byla jiná. Ta v předminulým díle. Ahoj, brde. No slušně. Co to máš? To byla větev. Ta chtěla na operaci. To byla ta, co měla ty dělohy dvě. Jde dolů, list na stromy jsem zakázala. Teta nám to dovolila. A vy tam neblbněte. Tobě tak dáte hlídat děti. Prosím tě, mě pořád někdo volá. Vůbec se neohlásil za věsí. Jednou to už bylo v zimě a teď to začalo znovu. A holky, víte, co říkal Arnošt?
Jak se tomu říká odborně? Čemu, Abičko? Když má ženská dvě dělohy, dvouhlavňovka. Babi, a co je to dvouhlavňovka? Víte, co miluju na týhletý rodině? Tu rozmanitost. Každý den mě nasere někdo jiný. Toutes les heures d'attente qui passent très lentement, je peux plus vivre sans toi, loin de toi, jour après jour, même s'il pleut, même s'il fait froid, on s'embrassera. To bylo ale divoký. Pour toujours. Jako na safari. Africký tygr. On s'empressera pour toujours. Ty umíš francouzsky? V minulém životě jsem potkal jednu krásnou medičku na bitevně. A ty mi strašně připomínáš. A jej dědeček měl vinice v Provence. Ne, on měl francouzský zadky. Teda předky. Ty máš úžasně volný manželství. Jenom musíš být v 7 na večer. Holky mají dneska narozeniny. Jak to? Říkal jsi, že jsou v Londýně. Jo, jsou v Londýně, ale bohunka tak chce oslavit. Mrzelo by, kdybych včas. No, teda. Jo, už mlčí. No, to bude lepší. Ty jsi dva lidi v jednom. Jeden skvělej a druhej na zabití. Kolik je hodin? Kolik hodin jsi měl být doma? Krůta je vysušená, brambory můžu rovnou hodit slepicím. No ty si snad ze mě děláš srandu. Tatínek říkal, že nedostanu od Bůha autodráhu, protože jsem řekl sprostý slovo prdel. Petře, pak Romeo. Nepíše? No víš, je sobota, ta bude ještě hodně dlouhá. Slíbil jsi, že se odstěhuješ do konce měsíce. Znáš mě, sliby nedodržuju, protože mě vždycky napadnou nějaký lepší. Krista pána, co to děláš? Ty jsi mi tu vystříhal nějakého hrbatýho trpaslíka. Co to tam schováváš? Ukaž mi to. Dej mi to, ukaž. Bohunko, promiň, ale tohle mi nedělej. Takhle by to fakt dál nešlo. To by taky nemuselo dobře skončit. Lásko, dnes jsem v práci přes čas. Zítra by to šlo? Boha, on ti už zase píšem? Když jsme byli manželé, byl jsi poznesený na to, abys žárlil. Nežárlím ani teď, ale dotýká se mě, že při čtení mého románu... Ježišmarja, co to tu píšeš za kraviny? Ty jsi náš štědrý večer hodil hned do první kapitoly? Tak to víš, Karel čtvrtý na slámě v Betlémě a naše baba Aba si píše samo. Ale já tu vypadám jako ještě větší pitomec, než ve skutečnosti jsem.
se tě nemůžu dočkat a ty napíšeš, to by šlo. Co by šlo? Budela? Nebo lekce z francouzštiny? Jsem rád, že jsem naležel to. Něco na mě leze. Babulko! Tady máš ten čajíček. Z medu a ořeku. Díky. To ti postavíme na mě. Jo, šlo, jsem prgár. Nazdar, nazdar. No já jenom, jestli si nechytil úpal. Dobré jitro, lásko. Kdy se uvidíme a umačkáme? Něco se stalo? Že jsi zase v náladě? Až dobrý místo u okna. Ježiš, nestarej se, Dušek mě nenakrví. Pojď, pojď. Nezapomeň to dát holkám, až jim posílám pusu. Velkou. Díky. Je už. Jo, jo. Dobrý den. Zakřiknout, ale tentokrát nám to vyjde. My si toho zkaženého Silvestra vynahradíme. A to tvoje žena zase jede někam pryč? No, možná. Co je? Co je? Co se stalo? Nic. Akorát to nemůžu přečíst. Mám volno celý Velikonoce a večery až do pátku. Kam byste chtěla letět, madam? Nechci nikam letět. Děkuji, jednou mi to stačilo. Jako vždycky měl František pro mě úžasný překvapení. Objednal apartmá v Pupu, Ústřice a vanu plnou šampanského. Ale večeře při svíčkách a vášnivá noc, to tedy bude určitě. Z těch fóru budu mít smrt. Umím dávat umělý dýchání. Jo. Počkej. Hned jsem tady, hned. Šéfe! Víš, na kolik se cítím? Na 18. Nemáme kam jít. A protože já se cítím na 20, tak to nech na mě. A prosím vás, nikdo neodchází, všichni zůstanou na místě. Prosím vás. Tak, pojď, Andulko. Budu malovat. Na chatě bys měl klid na psaní. Malovat?
Proč to neřekneš na rovinu? Potřebuješ volný byt? Říkám ti to na rovinu. Můžeš zůstat na chalupě i přes Velikonoce. No. Za chviličku pojedeme dál. Všechno dobrý, vydržte. Takže zítra budu malovat. Rozumíme si? No. Jo a víš co, Karle? Co kdybys mi taky jednou s něčím pomohl? Nemusím všechno dělat sama. Buď klidná, odjedu. Na chalupě mi bude fajn. Bude to jen pár minut, než to vyřešíme. Nikdo neodchází, jo? Děkuju. Krásný večer, klidnou noc. Těším se na zítřek. Už mám zase hříšné myšlenky. Strašně moc jsem se těšila. Ale člověk nemá předbírat. Nikdy nevíme, co nám přinese zítřek. No to je snad to samý, ne? Tudy, tudy. Rychle, prosím vás, rychle. Jak se jmenuje? Paní Mourková. Ale ne, ten šílenec. Evžen se jmenuje, Evžen. Jdu pejc, jenom skočím. Jsem tady s váma, Evžene. Klid. Já tu nikoho nechce, jdu pryč. Ale co tam blbne v tom okně? Vypni to! Ten si helmu! Budou padat lidi! Má zabarikádovaný dveře! Každý člověk byl někdy zoufalý. Taky jsem chtěl se vším skončit. Vy jo! Vy vůbec nevíte, co je to erotická fascinace! Kluci, dělejte! Dělejte je v transu, dlouho neudrží! Tady! Kruci! Tady je to místo! No. Prejta má bombu! Ne, hundu! Bombu! Ale už mě nechce! Už to nesnesu! Byla starší než on! Je tolik ženských, který ještě můžeš mít! Ale já jenom nechci! Taková coura to byla! Víte, paní Mourková! Jděte jí s paní Mourkovou už do prdele! To je dobrý. Haló? Máma v noci nepřišla domů. Málem se volala policii. A víš, co mi ráno řekla? Že jí není 16. Kristýno, on mi to určitě udělal schválně. On rozebrali moji postel. Idiot. Mami? Ty maluješ? Ne, asi jedu do lázní. A neříkej mi žádný obovky. No, já jsem myslela, že jedete s Karlem na Velikonoce na chalupu, že nám pohlídáte kluky. Nevšimla si, že jsme rozvedení? Vidíš, že budu malovat. Nemám čas hlídat děti. Aha. František je na výjezdu? No není, měli jsme na drátě sebevraha, on skolaboval. Ježiši, ahoj. Ty nejsi v Londýně? Ani mi to nepřipomínej, noc jsem strávila na Heathrow. No ale František říkal, jenom, že Sheila mi odvezla holky na Kanáry. A do toho volal Ivoš, že musím najmout nový řidiče. Ale já se odletím zítra. Pan doktor už bude určitě doma. Je chudák celý pomlácenej. Čau. Čau. Záchranná služba Žena v tísni volala z čísla 739-951-770. Už neodpovídá, prosím urychleně její jméno a adresu. Helena Altmanová, Lomená 25, Praha 6. Můžeš mi proklepnout, Edo? Díky. Thank you.
Je ti něco? Nic. Líbat, ale nesahat. Nesahat? To je nová erotická hra. Je ti něco? Nic, dobrý. Nic, jen jsem si skočil bez padáku. Já mám dneska nějaký parašutistický den. Promiň. To nic, to je dobrý. Ando? Anoušku? Bambulko? Volaný účastník není dostupný. Prosím, zavolte později. No jistě. Ahoj, Edo. Aha. Jo. Dobře. Tak jo. Díky a mášt o mě. Jo, ahoj. Nespali jsme celou noc. František děsně hekal. Měl naražený žebra. Když jsem byl puberťák a rodičům bylo přes 50, bylo mi jich líto, že život vlastně pro ně skončil. Co ty víš, jak si to užíval? S tebou je to ďábelský. Víš, jak tomu říkají sebevrazy? Erotická fascinace. Madam, co si budete přát k snídani? Tebe. Uh-huh. Well done. Nebo medium. Na záchrance býval dřív horor. Představ si, chlap s infarktem v podkroví a telefon má jenom přízený. Přes tři patra dávat lidem instrukce, co mají dělat. Tohle bravurně ovládala Bohunka. Ona má úžasně vyvinutý instinkt. Co má dělat? V jaký chvíli? No a když ze záchranky odešla, začala si pronajímat auta. No a dneska má tři nákladňáky. Provozuje i vyhlídkový lety tryskáčem? Ne, ale taky má uklidový čety. Prosím. Co je? Nic. Snídaně mi 25 let nikdo neudělal. Prosím, madame, já. Thank you.
bych tady nečekala. Ty mě nepoznáváš, víš? Chodili jsme spolu do devítky. To tedy ne, bohužel, nepamatuju se. Co děláš? Jseš daná? Máš to co? Pojď, já tě někam hodím. Ne, děkuji, mám tu jenom pár stanic. Ale musíme se sejít, pojď někdy na kafe. Co pátek? Co? Pokecáme. No, děkuju, ne, já už něco mám. Jo, půjdeme spolu odpoledne na letadla, jo? Tak papa, pusinku. Volal manžel? Ne, vnouček. Ty už jsi babička, ale to je milý. Poslyšte, tohle bude nějaký omyl. Vy si mě s někým pletete. Nepletu. Co pánky, máš Leno, Helenka Mašková, je to tak? No ne, mě se pořád nic nevypavuje. Ale prosím, to nevadí, hlavně nesmíme ztrácet kontakt. Víš co, přijď v neděli, jdem s sebou manžela. Mě to vážně mrzí, ale o Velikonocích jedeme s manželem na chalupu, na hory. To tě líbá každý ráno u autobusu. No nic, já jenže mi byl trochu povědomej. Hele, Edo, můžeš mi zjistit ještě něco? Já se tě taky nemůžu dočkat. Teď se vracíme na základnu, posprchuju se, počkám do 7 a 7:30 jsem u tebe. Ale já mám od rána takovej divnej pocit. Na to znám jeden báječný lék, pokud ovšem bude nafouknutá ta houpavá postel. Zase si jel jako blázen, pacient si na tebe stěžoval. No snad se mu nevytřásly dvě nový kameny. Dále. Ahoj, zlatínko. Víš, kam pojedeme na Velikonoce? Na hory. Jak jsi sem přiletěl, bo... No na koštěti ne, bambulko. Promiň, mám nenadálej výjezd. Pusu. Že máš problémy ve firmě, to chápu. Asa. Ale že chceš jít někam na návštěvu k úplně cizím lidem. Nejdřív jsou všichni lidi cizí, bambulko. A pak už ne. Pak, když se s nima seznámíš. No ale směnu si klidně přehoď. Hlavně nezapomeň dát světlo do výkopu. Snažíš se. Všichni se snažíme. No? Po 20 letech potkáš nějakou spolužačku a kvůli tomu si zkazíš celý Velikonoce s holkama. Proč? Aby nějakej trouba do výkopu nezahučel. Hele, jestli je ti líto, zaplatíte za další letenku, můžu rozbít prasátko. Prasátko si schovej na horší časy. Ahoj. No dobrý. Ne. Ne, nepíšu, pamatuju. Díky, Edo. Jsou to fajn lidi. Bude se ti to líbit. Adam s Belou nakonec odjeli lyžovat na ledovec. Chápala jsem, že se chtějí velkolepě usmířit. Samozřejmě, že mi nechali na starost děti. Aspoň, že Karel nám přišel naproti. František se ti neozval. A, napsal, že má služby celý Velikonoce. Zas dělá mrtvýho brouka. Za to ta divná ženská mě pořád otravuje. Pofrčím v sobotu kolem. Můžu se zastavit? Tak buď je to opravdu tvoje spolužečka, nebo to jenom předstírá, chce se seznámit s Karlem. No já nevím. Pořád mi něco vrtá hlavou. Jak ona mi to jenom řekla? Staňte blbnout a mazejte se převlíct. Líbá tě vždycky u autobusu? A tvýho muže taky znám. Prosím tě, Karla zná kde kdo. Máš si kafe hned, nebo až po učinku.
Jenže já se ráno loučila s Františkem. No nazdar. Co když to byla? Ne, jeho žena to nebyla. To není možný. Ta odletěla. Ježišmarja. Aleno! Na tvém místě bych se vykašlala na hrdost a napsala Františkovi, aby jí z domova nepouštěla ani na krok. Prosím tě, ten doktor, víš, jak se jmenuje ten ze záchranky? Myslíš toho, co nám přiškrtil Maxíka? No, když tě to baví. Tak ten doktor má možná manželku. Tedy manželku má určitě. A představ si, že jsem s ním možná chodila do školy. No nepovídej. Poslala mi SMSku, že se možná tady zastaví. Já jenom kdyby, abys nás radši nenechal o samotě. Třeba se ani nezastaví. No tak se řešíš. Nejde to odeslat. Co když má vypnutý mobil? Uklidni se, pokud je to jeho žena, tak ti chce jenom vynervovat. Neboj se, určitě nepřijede. Je to je nádhera. Není to škoda sníst dne? Ve špajzu by stejně nedožil rána. Jsi hodná, že jsi tady? To by mi ještě tak scházelo, kdybych měla zůstat se svým mužem a s jeho ženou o samotě. Ještě by nám sezlala dol. To bych opravdu nepřežila. No, byly to zbytečné obavy. Rodino, tak tohle to je Arnošt. Já jsem trochu slepej. Pojď. A Alžběta je trochu hluchá. Ale Arnošt, vždyť to trochu poplet. Já jsem trochu slepá a ty jsi trochu hluchej. A který z vás dvou řídil? Mohli jsme jet radši na kola. Nebo třeba na tenis. Jsem za potokem. Hele, jestli se ti moje kamarádka nebude líbit, tak můžeš jít s jejím manželem třeba na ryby. Prosím tě, co je to za blbost? Pstruzy jsou až květnu. Naše chalupa je levo nebo pravo. Nemáš to moc těžký, bambulko? Já jsem vzala i cejchy. Tak co mu říkáte, holky? A? Co je to za kravál? Píďo, pojď tady! Je za potokem. Ale když se tak na něj dívám v té přírodě, v tom prostoru, nezdá se vám, holky, že je tak trošku chatrnej? No co je? A bohužel, jak se za chvíli ukázalo, byl to taky kutil. A kdo pak nám to tady spinká? Ahoj, Helenko! Chtělo by to tu pořádnou příjezdovku vzít sem bagra, pěkně to tu svrhnout. Ahoj. Ahoj. Tak kam si můžeme dát věci, Helenko? Ale nedělej si s náma starosti. Jestli pro nás nemáš volný pokoj, tak to nevadí, my se spolu vyspíme klidně i na kanapy, viď? Bambulko, co? Řekni něco. Pěkný kopečky kolem dokola. Vy se neznáte? Známe. Pán doktor rodil našeho Maxíka v sanitce. Maxíku. Je, a dopak je tohle. A že ty máš rád letadla. Pando, víš, že to je? To je vnouček Heleny. How are you? Helenko? Jo. Vy ho nedáváte na angličtinu? Sebastián půjde teprve do školy. Kuk. Tak tady máme kamna, který kouří. Teda kamna jsou dobrý, ale v komíně to občas blchne. Máte rozum! Jak jste s tou myčinou venku? Holky na angličtinu vozila od 3 let. 35 kilometrů. To jsme ještě bydleli v Doubravce. Víte, taťko? Prosím tě, Bohuno, brzdi. Můžu? Pojď ke mně, pojď. Čau. Manžel potřebuje stále nějaké rozptýlení, aby se nenudil. A tady pozor, Arnošte, nezakopni. Sakra! To ten práh nemůže někdo spravit. Nestačí vám, když to řeknu jednou! Teď jsme tady na návštěvě dětem. Slyšíte mě? Já vás přepehnu. Nastartujem. Vydávám se mě jednou poslouchat. Ale! Ale! Jde!
Veselé Velikonoce. Nepředstavíš nás, Heleno? Co nožičky v pořádku? Ukažte, pane, já vám pomůžu. No, pojďte. Promiňte, pane. To je pan doktor. Tady nám málem... Karle! No, maličko, trošinku. Přiškrtil našeho Maxíka. Myslím, že teď jsem na leasing. Nejde to. No, naše to říkali, že to nejde. Kdybych se na to podíval, aby to nešlo. Nechápu, jak jste spolu mohli chodit do třídy. Ona je přece mladší. No, já si myslím, že jsme spolu do školy nechodili. I když nemůžu to tvrdit na 100%, ale o kolik je mladší? No, nejméně o 5 let. To nemyslíš vážně. Jo. Začíná mi to být jasný. Myslím, že žádný problém mi ve firmě nemá. Víš? Neráchej se v té ledové vodě. To je to. Je to naša nová tjotě. Bogunga. Ať nenastydneš. Dada, včera jsem přiletěla z Londýna. Vy jste si sebou přivezli cejchy? Oh yeah. Show must go on. Ještě, já to uspu. Hadr. Jo? Rychle, hadr. Tak abych ti teď konečně řekla, proč jsem tady. No, tak se posaď. Děkuju. Něco jsem ti přinesla. Je to takový literární pokus. No ne, opravdu, to já nevím, jestli to můžu dát nakladatelství, víš? Tady on to vlastně žádný pokus není. To jsou zápisky od první chvíle, když jsme se políbili. Heleno, tady je celých 15 let našeho manželství. My si to někdy čteme večer před spaním. No tak to víš, láska se musí posilovat. Heleno, a my pak posilujeme. A Pranta to má nejradši ráno. Víš, tohle není nic pro mě. Já cizí rukopisy. Ale to není rukopis, to je normálně psaný na stroji a jsou tady fotky. No František je hrozně hravej, hele. A nejradši má Niagáru. Víš, Helenko, s chlapem to je náročný. Já si ti někdy připadám jako jeho osobní strážce. No, to ti ráda věřím. A každý den hrajeme s manželem slovní kopanou. To je taková naše oblíbená hra. Kdo to vydrží díl? No, jak myslíš? Co je to tu za potopu? Ten prach už se měl dávno spravit. Arnošt jenom prosekl vodu. Nevíš, že pod prahem vedou trubky? Jak to mohl vědět? Co pak je instalatér? Jo, Arnošt je doktor práv. No. Ježišmarja, a tohle měly být veselý Velikonoce. Nepodlehej panice, to zvládnem. Kde tady máte hlavní uzávěr vody? Neočmuj tady a vem ho do lesa. Co si budu s cizím chlapem povídat? Bastíka, nevidíš, co dělá? A že ten život je někdy frkot, co? Byla jsem na pokraji sil. Bylo mi s Františkem tak nádherně. Teda, když mi dělal budíčka, posílal dobré ráno a pusu na dobrou noc. Teď je tu za blbce a můj ex-manžel si ho nejspíš s chutí podá. Ty příšerný ženský, nestačí, že se vydává za moji kamarádku. Ona mi chce Františka ještě zhnusit. No to se zase tolik nediv. Je to jeho žena. Tak teda doktora bych dělat nemohl. Já vidím krev a hned vomdlím. Ve 20 se párkrát pozvracíte na pitevně a pak už je to všechno jen zvyk. Bouračky, krev, manželství. Prostě všechno. Počkejte, ta pitevna by mě zajímala. To by se mi hodilo do románu. Je opravdu možné, aby se dva lidi v pitevně seznámili? Znal jsem jednoho, který se dokonce na pitevně zamiloval. Prosím vás. Byla to taková osudová láska. Já nevidím. Tak otevři oči. A vydrželo jim to? Nevydrželo. Je. Já to nemůžu sundat.
Pastíku! Pastíku, mluv na mě! Nemluv, vynecháš si vzduch. Ježiši, to je kreten. Pastíku, nebreč. Oteče ti hlava. Co je to za blbost? Říkám, že mu oteče hlava. Prdlajs má přilepený vlasy. Jo, otekla mu hlava. Pak říká nám přiškrytě, ještě má blbý keci. No jo, tak kdybych věděl, že si tady strkáte hlavu do plechovky, tak jsem si vzal kleště. Ano, porodník a neumí dítěti sundat plechovku z hlavy. Heleno, co se to tam děje? Co říkáš? Pastíku, pastíku, co jste tomu dítěti udělali, chodci? Nástroj. No konečně bylo po Velikonocích. Třeštila mě hlava a bolel mě žaludek. Il travaillait toute la journée sans se reposer. Elle parlait sans s'arrêter. Takže sám plus infinitiv nahrazuje vedlejší větu způsobovou. Kdy můžeme větu takhle krátit? Nechci slyšet výmluvy typu, že píchla tramvaj a že jí museli měnit kolo. Pardon. Je to posera pod pantoflem. V životě ho nechci vidět. Na žádnou SMS-ku mu neodpovím. Stejně nebyla od něho. Poslyš, Karle, ty si těm svým milenkám taky říkal, že máme volný manželství. Že si můžeš dělat, co chceš? Jsi normální, já jim do dneška tvrdím, že jsem ženatej. Jsi ubohej. Ty se chtěla rozvádět, já ne. A pak mě to vyhovovalo. Já byl svobodný, i když jsem byl ženatej. Hele, co si takhle někam vyjít? Večeře ve dvou, růže, nebo taneční hodiny pro přestárlé? Pane bože, on tu zase píšem. Na tvým místě bych se moc iluze nedělal. Podle mě je to notorický couval. Tvůj syn si svoje průšvihy chce řešit se mnou, ačkoliv má geny po tobě. No, jen si to přečti. Proboha, proč si necháváš mobilu 2 měsíce starý SMSky? Lásko, mám fofr, ozvu se pozdě. Pusinky. Dej to se... Dej mi to! 5 pus? Vyber si, kam chceš. Nějaký nápady bych měl. Ty kretene, já tě zabiju. Yeah. Jaro bylo v plném rozpuku. Z pupenů se rozvily květy, z larev vylíhly motýly. Jen já se změnila v úplnýho idiota. Co bych dala za to, kdybych ho alespoň potkala? S naším pořadem všichni se sejdeme v posteli. A náš dnešní host nám poradí, jak si udržet partnera. Prosím. Paní Edita, čarodějnice a vědma. Ano, tak to mám v živnostňáku. Já jsem se, paní Edito, někde dočetl, že máte zaručeně účinný recept, jak a co namíchat, aby žena k sobě muže připoutala. No samozřejmě, každá čarodějka musí být především dobrou kuchařkou. Například tady. Masové kuličky s překvapením? Základem této směsi je rozemleté maso. Brr. Lehovězí. Tak to jste mě uklidnila. Kromě koření se tam přidávají chloupky z podpaží, nehty a pár kapek krve. Ne, ale odebrat krev manželovi to se hned tak nemusí povést. Při nejhorším tam plivněte.
No podívejte, pane Karle, chlapa musíme brát takovýho, jaký je. Má totiž jenom 3 závity, je lovec, bojovník a rozsévač semena. Dámy, soustřeďte se. Vždyť okouzlující a magická žena je to nejlepší, co si chlap může přát. Pokud mu nenasype něco do žrádla. Myslela jsem, že je tu nějaká negativní zóna. Ale v televizi říkali, že to chce změnu. Tak co tomu říkáš? Intimo. Jo. Jdu do hospody pro pivo. Jo. A nebuď tam dlouho, bambulko. Dneska večer přijdu až zítra. Tak mě napadlo, že by Matěj mohl dostat ten pokojík pod kroví. A celý ten dolejšek tady bychom měli sami pro sebe. Co říkáš? No, že můžeme bydlet spolu, Arnošte. No, já jenom by nám to časem nezevšednilo. Nejhlubší zážitek, vzrušivá vzpomínka. Karle, nesmazatelná stopa. Jak bys tohle přeložil? No, postavte mi tu obráceně. Dlouho slibovaný výlet do Saint-Devant. No a tady pokračuj, mu někdy nevymizl z paměti. Jo, abych nezapomněl. Včera si na mne před studiem počkala Bohunka. No jo, přišla si pro autograf, Fintile. Ne, fotografii podepsat nechtěla. Ale jako kdyby se mi snažila naznačit, že si nemáš dělat iluze. Že se František nikdy nerozvede. Řekl jsem mi, že si žádná iluze neděláš. Že máme moc hezký manželství. Co to žváníš? No jinak bych ji nezarazil. Ahoj. Like a flower waiting to bloom, like a otevřená rána břicha s prolapsem střev, ruptura sleziny. Otevřená rána břicha s prolapsem střev, ruptura sleziny. Pasivní krvácení do dutiny břišní, otevřená fraktura pravého femuru, pomoce mozku. Masivní krvácení do dutiny břišní, otevřená fraktura. Zavolej se neurologa. Jo, slouží Hrábek. Like a school waiting for spring. I'm just sitting waiting. Sice prosto jedna, čas 13.07, pacient předán na chirurgii. Fuj. A to se měl za kobinu zkažený prej. S váma bych teda, doktore, fakt neměnil. Rutina. Dneska budu dávat dohromady jako Lego. Trochu zdrátujou, rozmotají střeva. No jo, teda si budu muset počkat. Když bude mi štěstí, třeba se zase nějaký dárce rozfláká na motorce. No ale zase tu máte pěkný doktorky. Děkuju. Děkuju, já mám bagr. Dobrý, miláčku. Promiň. Hele, doktore, jak jste mi vyprávěl tu lávstor z pitevny, proč jim to nevydrželo? Sex, nevěra. Únava v manželství. To je naprosto zbytek. Týden před svatbou měli bouračku. Ona to nepřežila. Slyším. Žena, 38 let, konecká, 72. Byly to dny k nesnesení. Neozval se už několik týdnů. Myslím, že ten kluk to nepřežije. Denně se dívám smrti do tváře. A chovám se jako debil, co si myslí, že mu Bůh dá šanci dělat reparát.
A co si dát na usmířeno? Šampaňský, lásko a bude líbání a milování. Šampaňský, lásko? Slavíme. Nic neříkej. Napsal jsi to dobře. Bude líbání a milování. Ta SMSka nebyla pro mě, že ne? Že ne! Hele, já jsem ti prominula, že jsi se s ní vyspala. A ty si s ní pořád ještě píšeš. No to by snad bylo horší, kdybych se s ní scházel. Ty mě máš za úplnýho blbce. Ty nepíšeš končím s tebou. Ty píšeš postup práce. Ale prosím tě, Bohuno. Ty rejně zrzavý posíláš zamilovaný SMSky. Tak tohle neříkej. Je to tak. Tohle neříkej. Tohle ne. Dobře, lhal jsem ti. Nechtěl jsem ti ublížit. Jsi fajn ženská. Tak na to ti sere bílej tesák. Tak to je mezi námi. Konec? Kvůli jedný SMS-ce se s tebou nerozvedu. Můžeš mi říct, proč tu ještě zůstáváš? Ahoj. Abys měl teplou večeři a vyžehlený košil? Ale, no. Volali z realitky. Co? Ten byt máš 3 týdny zkolaudovaný. Počkej, to přece... Prosím tě, dovedeš to pochopit, že tě už tady nechci. Ale naopak, teď je náš tak lepší, jak kdykoliv předtím. Heleno! A studený karbonátky by tu nebyly. Já. Takže základem románu je příběh. A co nesmí chybět v dobrém příběhu? Láska. Děj. Trapas. Vražda. A co hlavně? No ženská. Sranda. Náhoda. Ano. Něco, co nečekaně zasáhne do děje. A proč? Aby jsme nevěděli, co se stane a jak to vlastně skončí. Hele, podle mě to nejde. Držet manžela násilím a zabránit mu v nevěře. A co Fitzgeralda Zelda? Stačí nasadit manželovi mindrach, si nedostatečnej. Jak nedostatečnej? A která Zelda? Doplňte si vzdělání, pane kolego. Kdo četl Pohyblivý svátek? Hemingway píše, že když byl v Paříži, tak ho Fitzgerald požádal, aby s ním šel na toaletu a změřili si. Co? No, co asi? Pindouri? No, a Fitzgerald ho měl asi úplně v normě. Asi takovej pocit, jako je vodutí ložák. Asi takovej pocit, špatně tě slyším, cože ty se snad bojíš, no to je síla. Držeme mi do očí slze a jeden veselý je a druhý smutný. Helenko, pošleš mi zase nějakou SMSku? Co se tady stalo? Novej kluk z kuchyně se tady předávkoval. Asi takovej pocit, jako je bodnutí noža. Asi takovej pocit, špatně tě slyším, cože ty se snad bojíš, to je síla. Můžeme mi do vaší slze a nemůžou se na to dívat.
Hodin? Nepozveš mě nahoru? Se tu zjevíš po dvou měsících a myslíš si co? Že zase převrátíš můj život vzhůru nohama? Helena, naše manželství fungovalo celý roky a najednou jsem si uvědomil, že vlastně žiju sám. Netušil jsem, že mě potká v životě ještě něco tak úžasného, jako je láska. A proto jsi se dva měsíce neozval? A co bych ti mohl nabídnout? Zase nějakou katastrofu. Ale já tě přece nenutil, abys něco řešil. Mně by stačilo, kdyby jsi dělal to, co chceš ty, a ne, co ti dovolí někdo jiný. Já prostě nedokážu žít dvojí život. Potřeboval jsem čas. Ale jsem rozhodnutý. Nelám si hlavu. Já už tě nechci. Trvalo mi celý měsíc, než jsem si dokázal přiznat. Jsem do tebe zamilovaný. Byť jsem snad byl jen jedinkrát v životě. Každý den bez tebe mi připadá ztracený. Zkus mě mít ještě ráda. Já na to nemám. Přívali citu a pak nic. Tak v kolik mám přijít? 9? 8? 7? V půl osmi. Ty posero. Ne, to ne. Neříkej mi, že se zase něco stalo. Nořím se do tebe jako do studánky. Nade mnou tančí dvě kůzlátka. To myslí kozy. Belo, řekla jsem ti, prohrabávat cizí poštu, to se nedělá. Druhý dítě si vymodlil, že zůstane na mateřský. A co dělá? Hlídá děti a píše pornografický básničky. Se to přečti. Kdyby šla radši s Bastíkem na besídku. A to bys sliboval, jo? Na kolenou klečel a přísahal, že se to nebude opakovat. Tatínek od nás odejde, víš? Ježiši, ale neboj se. My si najdeme jinýho. Lepšího. Prosím tě, přestaň. Už. Aspoň před těma dětma se ovládej. Už. Jo, a víš, kdo to je? Zase ona. Zase si začal s tou krávou z Plzně. Neboj. Tatínek od vás neodejde. No pojď. Ne, neodejde. Protože já ho vyhodím. Jak jsi to mohl znovu udělat? Heleno, poslouchej. Břišní tanečnice přišla vinou nepozorného chirurga o zadnici. Chtěla si nechat odsát tuk na stehnech. Teď na mateřský je ubíjející. Dvakrát, třikrát v měsíci večer někde hraju. Jsem se prostě nudil, no. Chirurg z nepozornosti odsál tukovou tkáň z její pravé jíždě. Když uviděla, že jí schází půlka zadnice,
dala chirurga k soudu. Myslel jsem, že to není taková oběť zůstat s dětma doma. A víš, co je nejhorší? Že Bela chce zničit život i jí. No tobě snad záleží víc na nějaký cizí ženský. Dovedeš si představit ten vejbu, když zrzená manželka vlítne do rodiny? Kdybyste se s Belou neusmířovali v Alpách, mohli jste o Velikonocích v naší rodině načerpat zkušenosti. Viď, maminko. Víte co? Vypadnete. Oba. Tak to jste omej, že jste přišel. Děti, nepijete mi tady. Leničko, hodím to tam. A Maruško už si oklopla Jaruška, vy? Ježiši, kde jsi, panoušku? Překvapení. Fando, ty jsi začal kouřit na své narozeniny. Dárek. Krásná, viď? A to nejlepší teprve přiletí. No. Můj muž byl svým způsobem výjimečný. Ne, že by to byl Balzac, ale vydával romány a lidi je četli, protože se držel toho, co lidi chtějí. Vzrušení a napětí. Jeho žena taky měla talent rozpoznat, co lidi potřebují. Odvoz zeminy nebo uklízecí čety. Já jsem nebyla výjimečná. A František taky ne. Ale život bez lásky jsme si už nedovedli představit. Heleno. Co je? Bylo to nádherný, ale nejde to. Co zas nejde? Já to nezvládnu. Nedokážu to. Ale říkal jsi přece, jsem že... Jsem starý. Dostal jsem kachnu. Ježíš, jakou kachnu? Je mi 55. No a co? Naši babice je 75. A víš, co všechno s Arnoštem ještě plánujou? Jedu pro holky na letiště. Bohuna je pozvala na mý narozeniny. Františku, děláš si zase srandu? Františku, čekni. No ty vole, už tady žaví dráty ta tvoje stíhačka. Lomená 25, rychle. Pojď sem, hele, která sanitka je volná? Žádná, jenom převozová. Co tady zacváníte, doktore? Je to infarkt? No, já mám dobré zprávy. EKG máte v pořádku? Když mě strašně bolí... No, srdce. Ovšem, pane kolego, jestli jste předtím vzal Viagru... Viagru? No a i kdyby, tak Viagra v kombinaci s určitým typem jídla může někdy vyvolat až křeče. Tak ty bereš Viagru? Nemusíte mít obavy, byl to jen kolaps ze stresu. Možná se jen trochu přežral. No, pro jistotu si ho tady přes noc necháme.
Ne, to neuděláš. Ale udělám. A když se jim řeknu, holky, tatínek se nám trochu zbláznil, ale už je to OK. Bohuno. Dokud byla rodina pohromadě, tak se nic nedělo. Holky se musí, dívej se na mě, holky se musí vrátit domů a půjdeme na túru na Blaník. Měl jsem tak trochu infarkt. Tak trochu infarkt? Prdlajst, žádný infarkt, špatný svědomí. Tomu říkám smůla. Dostane infarkt a přitom měl včera EKG v úplném pořádku. Ona ho nikdy nenechá. Ta se s ním nerozvede. To by ho radši zabila. To víš, tomu se říká láska až za hrob. Seš blbej. No jo, u mě to zase bylo něco jako posedlost. Že život je strašně krátký. A ona má dlouhý nohy. A že si všechno musím užít. Takový ty hovadiny. Ale Heleno, víš, celý ty léta si bohužel ukazovala jenom jednu tvář. Žárlím. Žárlím, to mě fakt upřímně odrazovalo. Tvoje vztahy mě už dávno vůbec nezajímají. Jsou jen dva lidi, co znají tajemství, jak si udržet manželství. Bohunka a František. Víš co? Chtěl bych si tě zase vzít. Ještě jednou. Můžu? Tak Karle, těch 25 let s tebou mě úplně stačilo. A víš, že jsem si to myslel? Jo. Adam se vrátil do studia a Bela zůstala doma. Tatínku, vrať se brzy z práce, pusinku ti posílá. Pastíček. Tvůj miláček. František se rozvedl v říjnu, ale zůstal bydlet se svojí ženou. Jako kdyby nás tak trochu napodobovali. Veď? No jo, hlavně, že vy dva jste se skamarádili. A můj muž dopsal svůj román. Tak. A je to. Jen já jsem pořád čekala na zázrak. Kde jsi, lásko? Já jsem tady. Ahoj. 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 Bohužel byl se mnou Karel. Ačkoliv nebýt Karla, tenhle příběh by neměl happy end. Přečetl bys si svůj nový román? Jo, přečtu. A jak se to jmenuje? Líbáš jako Bůh. A o čem to je? Bylo jim 50, ale byli zamilovaní jako... jako kdyby jim bylo 20. Trochu jsem vám věk ubral, aby to nebylo tak blbý. A co ta pitevna, ta je tam taky? Tam se seznámili ve 20. Ona nepřežije autohavárii a protože je to láska na život a na smrt, on se rozhodne skoncovat se životem. Ale ujme se ho kamarádka s dvěma dětmi. Celý jsem ti to nevyprávěl. Něco si musí autor domyslet. Nečti to. My dva jsme tam za blbce, který na všechno naletí. A on s Bohunou jsou ty chytrý. A ty tam umřeš. Jo? Ale ne na infarkt. Přejede tě vlak. A můžu si to taky přečíst? Samozřejmě. Ale Franto, neboj, ten pohřeb je docela zábavný. Už tě spouští zrakví a ještě ti pípá mobil. Karel náš příběh samozřejmě zveličil. Nevím, jestli se v románu František poznal, nebo mu konečně došlo, že druhý život se nekoná. A co není teď, už nikdy nebude. Konečně jsme byli sami. Vánoce a jen my dva. Ale člověk se nemá moc radovat, protože nikdy neví, co se stane zítra, nebo třeba za hodinu. Sadím se, že nemáš pro Frantu dnešní noviny. Pro boha. A taky jsem přivez anténu. Určitě se bude chtít podívat na hokej. Děti, přivezli
Přinesla jsem vám Betlém! No prosím tě, fanoušku, bambulko, jak to, že se tady valíš na křesle v botách? Seber se, aby šel škrábat na mrzlý schody. Na to ti sere, bílej tesák. Helenko, tohle ať si nezvyká, ne, aby jsme ho rozmazlila. Stejně mi ho jednou vrátí. Tady je teplíčko, jako v chlívě. Tak konec keců. A hraje. Barva, výborně. Tak takhle to chodí v naší rodině. Je nás čím dál tím víc. No, zase jsme všichni pohromadě. Snad bude chvilku klid, pokud nepřijde nějaká smršť. Heleno, myslím, že někoho mám. Líbá jako Bůh. Doufám, že není ženatej. Jsem svůdná Mata Hari, v krajkových nedbalkách nedbám, jak je kdo starý. To ticho před bouřkou, kde nepohne se vzduch, pak se hřmí nad hlavou. Doktore, je to hustý, nechcete řízek? Nezvedat, hlavu podložte, přikryjte ránu prostěradlem. Musí to být Leintuch, že se... Der Vlak S. Propíchnutý břicho, nožem na chleba. V tom bordelu ani cigaretku nenajdu. Ručníky nebo kučerky, ale čistý. Co? Energie. Však neví, co mluví. Klepavko má. Joj, mámo. Neří mě na sere a ještě, aby mě tady nechci. Žádný pití, ani jídlo. A páni, palinko mu můžu dát, ne? No, páni, upadu. Jaj, tak kde jsou do biči? Kde jste? Kde asi, prdeli? V sídlech lásky dá se skvěle havarovat. Bohužel před láskou se fakt není kam schovat. Vejš, ještě vejš, zvu jako Ikarus, křídlami pelichaj a dolů je to bus. To ticho před bouřkou, kde neponese vzduch, pak zazmí nad hlavou. Líbáš jako... Líbáš. A co je to blbák? To je složenina mezi blbec a bídak. Ale tvůj milovaný tatínek nemá rád žádná sprostá slova. Paní profesorko, halo! Vysvětlím Bastíkovi, aby složeniny nepoužíval. A můžu říkat hovno, když tatínek doma nebude? Když zaspíš příležitost, smůla se nepláká. Zběre tě pozdní lítost a družbí jeho tesáka. To ticho před bouřkou, kde nepohne se vzduch, pak zařmí nad hlavou. Líbáš jako, líbáš jako, líbáš jako Bůh.